chlapci, konečne je to tu, zaslúžená dovolenka. Zahali sme dvoch zajacov z agentúry Modrého kapra a teraz oslavujeme víťazstvo. Stačí, keď ich odovzdáme Rnátorovi a povýšenie nás neminie. Konečne sme to dokázali, Rnátor nás odmiení odpadky. Ani to nebylo těžké je dostat na loď. A jdem si pro naše kamarády. Máme rozkaz tě zachránit, rybko, šéf te potřebuje. Kam si myslíš, že jdeš, pse? Šéf ti odkazuje, že jsi už zbytečný a že tě tady máme nechat. Jak zbytečný? Beze mě by nebyl tam, kde je teď. Zalez zpět do díry, čokle, jinak tě sejmu. Tak a teď odpal zeď. Nasedejte, hoši. Poplach, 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 zajatci na útěku. Poskození trubu lodi. Poplach, poplach. Chlapci, víte, co to znamená? Že jsme úplně v prdeli. Lodník. Pojď sem, lodník! Kapitáne, hlásím, že je poškozena část lodi a že nevzali oba rukojmí, ale pouze jednoho. A kterého nezobrali? Psa, pane. Zřejmě jim už přišel zbytečný. Zavoláme Rnátorovi a pojeme, co se stalo. Ten bude jistě nadšený, když zjistí, že nám uprchl jeden z vězňů. Všetko se vyřeší, neboj se. Rychle mu zavolej, ať nejsme až tak hluboko v prdeli. Co se děje? Proč mi voláte? Ty vězni, co jsme ti mali doniesť, jedného oslobodila agentura Modrého kapra a neboj se, chytíme jich. Zatím nevíme, kde se nacházejí, ale přijdeme na to. Měli u sebe klíč od cely, takže mezi námi musí být zrádce. Zjistěte, kdo je zrádce. A toho zajatce chyťte. Jinak to budu brát jako povstání proti naší banána army. Ty kokso! Normálně nás vypol. Sráč jeden. Není čas se hádat, pojďme za tím čoklem, ať nám řekne, kde se ukryvají jeho kumpáni. Souhlasím, pojďme. Vymlatím z toho psa duši. Mně s kludom, hej, potřebujeme ho. Opustili mě, chci se pomstit. Pokud mě pustíte, ukážu vám, kde se na ostrově ukryvá jejich základna. Dobré, ale jak nás podrazíš, jsi na místě mrtvý. Nepodrazím, slibuji. Dobré, Mixík, pusti ho. Ještě jednou děkuji. Moje jméno je Zesty, nebudem to zdržovat. Pojďme z těch ryb udělat suši. Má pravdu, pojďme. Dostaneš naše vybavení a pomůžeš nám chytit tu rybu, co nám utekla, je to jasné. Naprosto jasné. Pojďte, chlapci, nemáme na to celý deň. Banana army zmrdi. Dostaneme sa na ostrov a odtiaľ nás budeš Zesty viesti. Samozřejmě. Dobré, banana army, sme tu, povieme si plán. Našou úlohou je získať nášho zajacu naspäť a vystrieľať celú ich základňu. Rozumieme sa? Vpred. Ukážeme jim, že být jiný znamená být výjimečný. Hned jsme tam. Dobré, pane Nami, hlavně potichu, jasné? Ano, šéfe. Ty jsi nás zradil, pse. Za to te zabiju. Neměli jste mě tam nechat, Kundo. Teraz pěkně nastupíš do našeho auta a ak se pokusíš ujít, je po tebe. Vylez a pojď.
Zalez do auta, kapr blbej. Dobře, šéfe, můžeme jet. Když přijdeme na základnu, musíme zavolat Rnatorovi, pane. Jasné, zavoláme mu. Pojďme. Pane, hlásím, že obaja vězni jsou zase vo svých celách. Misia kompletná. Skvělá práce Banana Army, jsem na vás hrdý, doufám, že se tato chyba už nebude opakovat. Určitě ne, pane, nebude. Přeji pěknou cestu domů, slava Banana Army. Chlapci, to bylo těsné. Málem jsem se posral strachy. Já taky. Chlapci, ale však jsme Banana Army. Denneov a jeho parta mi překazila znovu plán, ale to nevadí, mé impérium Modrý kapel roste a brzy vybudujeme impérium a porazíme zde jejich Banana Army.